videa k maturitní zkoušce, ve kterém vám poradíme, jak napsat útvar publicistického stylu, a to konkrétně reportáž. Co to vlastně je ten publicistický styl a reportáž? Hlavním posláním publicistického stylu je informovat čtenáře o nějaké události a také ho zaujmout. Je to zkrátka jazyk tisku. Objevuje se v novinách, v časopisech a na zpravodajských webech. Existuje více druhů publicistických útvarů, jako je například zpráva, interview, komentář či recenze, ale také fejeton nebo právě reportáž. Základem reportáže či článku s reportážními prvky je popis a zobrazení skutečnosti na základě nějakých konkrétních faktů, které jsou získané přímou účastí, pozorováním nebo sběrem faktů. Taková reportáž v publicistickém stylu patří do žánru takzvaně beletristických, ve kterých se objevuje kombinace několika postupů. Můžeš říct, které to jsou? Jistě. Je to jednak postup informační, ten je pro publicistiku typický, a jednak postup vyprávěcí a popisní, který výrazně dominuje. Jak si ale s takovou změtí postupů poradíme konkrétně při psaní? Konkrétně při psaní můžeme v kombinaci zmíněných postupů používat typicky publicistické jazykové prostředky. Jednou takovou skupinou jsou automatizační prostředky, což jsou nějaké zaběhlé obraty. Například, aktivisté rozjeli kampaň. A druhou skupinou jsou prostředky aktualizační. Sem patří především nově utvořená obrazná pojmenování. Například, vznikla sekta sofistikovaně dojící své ovečky. To máš pravdu, ale výrazným reportážním prvkem je také popis, kterým vyvoláme názornou představu o dění konkrétní události. Snažte se proto popisovat prostředí, v němž se vyskytujete, osoby, se kterými navazujete kontakt, předměty, které na vás působí, a klaďte důraz na detail. Například, pak přišel dav. Lidí bylo několik set a policisté stáli opodál, takže dostali účastníci demonstrace kuráž. Říkáš prostředí, ve kterém se vyskytujete. To je velmi důležité, protože pokud se rozhodnete, že jste přímým účastníkem události, můžete čtenáře lépe vtáhnout do děje, když budete psát v první osobě. Například, stál jsem na ulici a kolem mě proudila řeka demonstrantů. Či užijete přítomný čas. Například, povídáme si a je to velmi příjemné. A já dodám, že čtenářovu pozornost si také získáte používáním přímé řeči. Například, komentáře zúčastněných demonstrantů. Byli jsme jako jeden muž. Nechtěli jsme, aby nás policisté zastavili. Vzpomíná pan D., účastník protestů. No a samozřejmostí každého publicistického stylu je spisovný jazyk. Ještě bychom ale měli říct něco ke kompozici. Co myslíš? Určitě, ale myslím, že co se týče struktury textu, je každému jasné, že každému slohovému útvaru prospěje logické členění. Informace v textu by na sebe měly zkrátka navazovat v logickém sledu. No co ale nezapomenout při psaní každého publicistického textu, víš? Vím. Určitě bychom neměli zapomenout na titulek. Ten by se měl vztahovat k obsahu článku a přitom upoutat čtenáře. Je proto dobré, když je takový titulek nápaditý. Například Cesta ze spárů sekty. Pokud máme útvar delší, není od věci jej rozdělit mezi titulky. Tak už víte, jak živě a zajímavě napsat reportáž? My doufáme, že ano.